padat, vole. Hannes, ty tež. No to jo, vole. To běž. To je tak, když si zavěru 2 ryby naraz. Fuk? Já budu mít amura. Taky to nějak jde ke mně, vole. Já mám malý kapřík. To je malý. Je ta želva tam, vole. Kde? Je dole. Jak tu je? Tak to je něco malého úplně, vole. Amur. Ať je pojď sem, já už to budu mít. Jo, běžte. Ty máš to žamura, ne mi řekni. Jsi taky? Jo. Jdeš prdel. Double amur. Já mám pěkného, ale. No, no. Nebuď jak já, jo, já nechci mít olovo. Možná budu já dřív. Pojď, pojď. Dělej, já tady. Ať bacha, ať to někdo nezakáže víc. Dělej, polož, vole. Počkejvá. No, běž. Ty jsi jebínko, ty vole. On úplně to, ale. Tam zavotane, hej. Jo, zavotane už píčku. Ne, vole. Ty píčo. Víš, jak nás někdo viděl, tak to je váš. Tolik zamrdaný. Ať jo. Prosím tě, zanes úplně dozadu. Úplně dozadu ho dám. Dělej, vole. Budeme to tam nechat tak ležet. Co mám dělat, vole? No, pičo. Ty vole, ten je tam. Asi.